Součástí strategie kulturního centra Lišeň je poskytnutí kvalitního a rozmanitého programu. V rámci této koncepce jsme před rokem a půl zahrnuli do svého programu každý měsíc divadelní představení. Naším dnešním hostem je divadelní spolek Nahoď Vránová, který v loňském roce nacvičil k příležitosti 125. výročí narození Agáty Kristy představení Past na myši. To je všechno. Víc mi o tom nikdo z vás nepoví. Bude-li někdo z vás zavražděn, ať si přičte následky sám. A teď bych si rád prohlídnu dům, pane Rostme. No, jistě, určitě. Takže, tady tudy. Dičky, to je hotové drama. Jakže byla ta melodie? Ale, pane Brené, jsme rádi, že tento program má stále více a více zájemců. Snažíme se, aby skutečně každý měsíc jedno divadelní představení bylo. V březnu uvedlo kulturní centrum Líšeň One Woman Show Tereza v podání Terezy Vackové. U nás to ví každý. Jsem to ani nevyplňovala, že? Narodila jsem se ve výtahu. Fakt, ve výtahu. Tak už tehdy bylo jasné, že to v životě nebudu mít jednoduché. Na začátek května je připravena moderní crazy komedie Úžasná svatba, kterou nastudovalo divadlo Amadis. Své děti můžete vzít 17. května na ekologickou pohádku Ostrov odpadků.